Petr Holík a jeho konec v Brně. Posledních 5 let klíčový hráč, v tuhle chvíli možná asi ne s takovou, řekněme, pomož mi, Jakube. Formou? S takovou formou. Dobře, ty, Jakube, děkuju. Kdykoliv. S takovou formou a nakonec skončil ve Zlíně. Pro Libora Zábranského to musel být asi jako náročný dialog. Ale co ty, Voras, údajně byl Petr Holík jako nabízený na hráčském trhu, tak neuvažovali jste o něm nakladně třeba? Já vůbec nevím. Tady to já... Jestli byl nabízený, tak nevím. Samozřejmě hokejista šikovný to je. Asi tam nějaký důvod, jak ta produktivita asi nebyla tam, kde měla být v minulých letech herně. Říkám, nevím, co tam bylo za problém. Takže určitě tam je, že jo, očekávání, vysoká smlouva celkově si myslím, že v tom Brně taky. No, asi jim došla trpělivost, ale já říkám, já s Petrem Holíkem mám zkušenost z roku 2017, kdy jsme spolu hráli vlastně ještě s Romanem Červenkou vlastně na turnaji před mistrovstvím světa v Budějovicích a mi se s ním hrálo výborně, takže já z vlastní zkušenosti dobrý. To Brno tolik nesleduju, abych mohl popsat situaci, proč to tak je, nebo proč skončil ve Zlíně, ale určitě si myslím, že vědí, co dělají. Chápeme. No, mě přijde na tom zajímavý, že vlastně to je hráč, který prostě 5 let je útočníkem číslo 1, číslo 2 s Müllerem v Kometě a prostě teďka po půl sezóně se nedaří a vlastně není to ani, že by šel jenom do extraligy a on jde dokonce do první ligy. Tak už jen z tvý hráčské kariéry pamatuj si, nebo máš nějakou zkušenost s takovým jako úpadkem rychlým těch hráčů, že ten hráč je na vrchu a najednou je konec? On není konec, ale samozřejmě je to velký pád z extraligy do první ligy. Ještě nevěřím tomu, že to tak nechá Petr Holík, že to tak nechá, že prostě možná tam byla nějaká věc, která se dostala ven, že možná tam byl nějaký přestupek nebo něco, že se Kometa takhle rozhodla ho vyřadit z týmu a dali ho do první ligy, ale to můžeme jenom spekulovat. Já si myslím, že tak, jak si ho pamatuju, když začínal, je to špičkový hráč. Vy jste spolu hráli ve Zlíně tenkrát? On začínal, myslím, že tam párkrát naskočil, ale proti sobě jsme hráli, když jsem hrál za Plzeň a byl nejlepší prostě na tom ledě, takže i když loni sbíral ty body před loni, tak něco se tam muselo udát, proč takhle Kometa se rozhodla, nebylo to podle mě jenom, že zrazu se mu nedařilo. Tam to podle mě nebo takhle, jak bych to asi přečetl já tu situaci. Nikdo o tom nic nevíme, jak bych to přečetl. Jako Kuba Voráček je to. Jarda Modrý vzal manšaft vlastně po 3 nebo po 5 zápasech. Jo. Nesedli si s Petrem Holíkem, nemusí se podle mě. Libor Zábranský samozřejmě Petrovi má vztah, ale Jarda Modrý řekl, že ho Praha prostě nebude, nebo že bude ve čtvrtý lajně. A podle mě na čtvrtou lajnu ten hráč je jako drahej. A jelikož podle mě Libor Zábranský nechtěl dávat takovýhle hráče jinému týmu v extralize, který popřípadně může to Brno ohrozit, tak to vyřešili takhle s podobnou s Petrem Holíkem. To je jediná moje varianta, jak si myslím, že to mohlo být. Naprosto důvěryhodný, že o tom nic nevíš, Voras. Co? Naprosto důvěryhodný, že o tom nic nevíš. Ne, fakt ne, ale takhle mi to smrdí prostě. Ale nevím o tom nic opravdu. Ale takhle mi to dává smysl největší z té situace. Ale nevím nic. Údajně problém byl taky v tom, že on ve chvíli, kdy přestane být produktivní, že nemá úplně moc, co by tomu mužstvu dal. Není žádný rychlobruslař a je tam lehký problém taky s životosprávou. No. Takže možná všechno dohromady se takhle sečetlo. Tak vidíš, tak to víš. To já třeba nevím. Já jenom jsem řekl svůj názor a ty to ví daleko víc, tak povídej, vole. Ale určitě nechtěli posílit. Už víc nevím, konec. Víc už nebude říkat. Ve chvíli, kdy jako řekat mluvíš víc, tak konec.